Já se jmenuji Eva, za týden mi bude 62, pracuji jako zdravotní sestra. No, začala jsem ho používat asi před 3 lety, kdy mě do toho trošku uvrtala moje dcera, která chtěla, abych to prostě zkusila. Než jsem tomu moc nevěřila, ale asi po měsíci jsem zjistila, že to teda docela funguje, že ta pleť je fajn, že je taková pevnější. Řekla bych, že i hebčí. A začala jsem z toho mít teda radost, takže jsem do sebe investovala, začala jsem si kolagen kupovat a vůbec toho nelituju. U tohoto produktu jako považuji za největší plus, že si můžete to vlastně nasypat i třeba do smažených vajíček a vůbec to nepoznáte. Je to prostě bez chuti, je to výborně balený, já hodně cestuju ráda, hodně lítám letadlem. Já jsem od tohoto produktu nic neočekávala. Myslela jsem si, že to je zase nějaký výmysl mé dcery, která si prostě usmyslela, že Olinka bude mladá a nebude stárnout, takže jsem to vlastně vzala jenom kvůli ní. Ale postupem času jsem zjistila, že to byla dobrá volba, takže je to fajn. No a jak jsem říkala, výhoda tohoto produktu je v tom, že je bez chuti, absolutně. Já jsem tedy naučená si ho brát ráno, už jsem si na to prostě zvykla, takže si ho nasypu buď do kávy, do čaje s mlékem, do pudinku, do jogurtu, nebo prostě i do těch vajíček, protože to opravdu žádnou chuť neskazí. Takže jsem zvyklá to brát prostě k snídani, do čehokoliv, anebo i klidně do vody. Tak první změny se dostavily asi tak po měsíci užívání, bych řekla, jestli si to dobře ještě pamatuji. A bylo to hlavně v tom, že se mi zdála ta pleť taková pevnější, hebčí. Neměla jsem šupinky suché, protože už taky v nějakém věku se mi začala vlastně brát ten kolagen a myslím, že to má docela vliv i na vlasy. Že se mi nelámou, mám je takový lesklejší. Za poslední rok se mi podařilo zhubnout 17 kg. A to si myslím, že je asi největší důkaz toho, že ten kolagen funguje. Nemyslím, že bych po něm zhubla, to určitě ne. Ale bála jsem se toho, jak bude moje pleť vypadat. Jestli moc nezestárnu v obličeji, jestli nebudu povolená moc na těle. A myslím si, že mi i v tomhle ten kolagen hodně pomohl. A do toho jdou. Prostě to funguje.